Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. A dneska jdeme opět trošku na scientologii. Říkal jsem si, že probereme takovej trošku, řekněme, bulvár a budeme se v tomhle a příštích dílech zmiňovat trošku o amerických celebritách a o tom, jaký měli vztah se scientologií. Takový ty nejznámější scientologii typu Toma Cruise, Travolty a tak dále jsme brali. Zmiňoval jsem vám i některé méně známé, jako třeba rodinu Willa Smitha, hlavně s tou Jedou. A už jsem vám taky dělal díl o tom, jak Michael Jackson byl klírem. Dneska se chci podívat na příběh Stevena Spielberga a na to, jak ho málem dostali do scientologie. Tak Steven Spielberg má dvě hlavní spojitosti se scientologií. Za prvý, jeho sestra je od 90. let hardcore, hodně zaujatou scientoložkou. Takže ta ho tam tahala. Můžete si normálně najít v databázi scientologů Ann Spielbergová. A to byl jako takový první náznak, ale Spielberg, jak asi víte, tak má i židovské víry. Natáčel Schindlerův seznam a dělal prostě spoustu akcí, které se týkají jak, řekněme, židovského duchovna, tak vzpomínek na holokaust a prostě všeho tohodle. Stejně to tomu Cruiseovi a scientologii nebylo blbý. A pokusili se ho konvertovat. V 90. teda k tomu přesvědčovali jeho sestru. Myslím, že 94 nebo 95, myslím, ona jde na kurzy. No a to nefungovalo. Takže v roce 2000, myslím, že 1, 2, nebo takhle nějak, natáčí Steven Spielberg s Cruisem známý příběh Válka světů, který scientologové milujou, protože velice rádi propagují představu mimozemšťanů, kteří nás chtějí nějakým způsobem ohrožovat, jsou nebezpeční a tak dále, protože to zapadá do jejich teologie vyšší, kterou vlastně skrývají. Cruise natáčel ten film právě přesně z tohohle důvodu a doufal, že se mu podaří z toho filmu udělat dokonce takovou jako propagandu scientologie. Teď jsem vlastně si uvědomil, ono to zašlo vlastně ještě dřív, já jsem prohodil dva filmy. Okolo toho roku 2001 nebo 2, tak to není Válka světu, ale Minority Report. A teprve okolo roku 2005-2006 tak přichází Válka světu. No, oba ty filmy Cruise využil k tomu, aby se pokusil konvertovat Spielberga. Já teda řeknu nejdřív ten případ z Minority Report, protože ten na to, ta válka se tu na to pak vlastně navazuje. Takže natáčí Minority Report a Cruise si vymohl, aby na celou dobu, vlastně po celou dobu natáčení, aby tam na place byl stan, který bude pro terapeutickou pomoc, takhle to jako zastřeli, ale byl to stan scientologů. To byl požadavek Miscavigeho, který vlastně chce, aby vždycky, když někde Cruise natáčí, tak aby tam měl on, jako Miscavige, svoje nějaký lidi, auditory, který dohlížej na to, že se chová Tom Cruise přesně jak má. No a do tohohle stanu prostě zvali spoustu lidí, zvali tam i Spielberga a jako furt na něj tlačili, ať se stane scientologem. No on jim řekl jednoduchou věc. Helejte se, můj syn bere prášky, prostě nějakou jako nemoc, a scientologové prostě tvrdí, že to je celý špatně a že musí okamžitě přestat brát ty prášky, okolo nějaký depresi nebo já nevím, bipolární porucha, já už nevím kvůli čemu. Není to vlastně pro náš kontext úplně důležitý, jo. Prostě nějaký psychologický onemocnění, kvůli kterému na určitou dobu teda jeho dítě muselo brát prášky. No a scientologové, jak víte, bojují proti psychiatrii, takže hned mu řekli, hele, to musí okamžitě vysadit, a Spielberg mu řekl, hele, víš co, starej se o svoje. Pokoušeli se pak přesvědčovat jeho manželku a tak dál, tak Spielberg furt jako, hele, už jako toho nechte, trošku už je to otravný. Ale stejně, Tom Cruise to samozřejmě během auditingu musel, protože o tom to je, že o přizpovědi to vlastně musel všechno vypovídat auditorům, ti to přeposlali Miscavigemu. Miscavige zjistil, u jakého doktora vlastně, k jakému doktorovi chodí ten Spielbergův syn, a poslal tam scientologii, aby tam dělali protest před to jeho office a prostě ordinací. Jo. Totálně šílený. Viděla to Spielbergova žena, která hrozně naštvaná volala Spielbergovi. A bylo kvůli tomu docela velký halo. To za prvý Spielberga jasně naštvalo a řekl, hele, fakt mám tohodle dost. Na jakou dobu se rozdělili a vypadalo to, že to nepůjde. Jo. No a pak přišla ta válka světů, Cruise to nabídl, hele, bude to dobrý, no a Spielberg si řekl, jakože OK, tak zkusíme, samozřejmě jeho ségra zase do toho jako nadspávala.
No a bylo to ještě horší, protože Cruise se to snažil opět použít jako propagandu Scientologie. A vlastně celou tu tour, kdy měl strávit propagací toho filmu, tak místo toho dělal šílený výstupy, takový to slavný u Winfreyho prach a takhle, skákání, hrozně divný věci, neustále všude zatahoval svoji novou manželku a mluvil neustále o Scientologii a svoji nový manželce místo o tom filmu, který měl promovat. A dělal to zcela záměrně. Tak to je prostě úplně neskutečný. A zase opět, tohle, když Spielberg jakoby viděl, tak se strašně naštvala, od té doby odmítá jakkoliv spolupracovat s Tomem Cruisem a dalšíma scientologama, protože tam má fakt plný zuby. A to je docela zajímavý na to, že on vlastně měl vždycky tendenci natáčet věci, které se týkají trošku imaginace, fantasy, sci-fi, mimozemšťanský příběhy, že jo, i tý mimozemšťan a tak dál, ale jak už jsem říkal, jako v scientologickém pojetí oni nechtějí hodného i tý mimozemšťana, oni chtějí válku světů. No, to je totiž to, co slouží jejich narativu. No tak tady vidíte takový docela bizarní příběh. A spousta z těchto věcí prostě někde třeba prošumí nějakým bulvárem, pak se něco dozvídá člověk od odpadlíků, pak hodně od lidí, vysokých hodnostářů scientologických, kteří odešli a postupně jako ty střípky se vždycky zbíhají. A zajímavé, že v té době, jako v době té války světů se to řešilo, že to je ve spojitosti se scientologií a že se jako Cruise svoklul, ale s tím Minority Report to jako úplně nebylo tak proslavený. A myslím si, že to je prostě další příklad, jak scientologie vůbec neumí komunikovat s veřejností, jak to prostě dělá kvůli tomu Miscavigemu. Protože jsou to fanatici, prostě že věří absolutně ty své doktríně. Místo, aby se zamysleli nad tím, hele, tak pojďme to dělat trošku nějak jinak, ne tak násilně, ne takovým způsobem, že hned každému řekneme okamžitě, vysaďte svoje prášky, ať máte jakýkoliv problémy, teda psychiatrický. A tak dále. Jo. To je prostě problém. A dneska scientologie minimálně navenek. Už netvrdí na plakátech takové věci jako máte astma, okamžitě ho vyléčíme dianetikou. Ale v dianetických materiálech to je a vlastně stále až do nejvyšších stupňů scientologové věří, že třeba chemoterapie je velký problém. To naopak jako nemáte chodit na chemoterapii, ale máte chodit na auditing, že jo? Ten vás vyléčí z rakoviny, jo? A tak dále. Ale tohle to je prostě otázka, jak moc je to prorostlý všema těma strukturama, ale navenek to aspoň tolik nedělají. Navenek to není tak, že vstoupíte do scientologie a nesmíte jít k lékaři. Ale na těch vyšších stupních už je ten tlak jako o poznání vyšší a hlavně v určitých specifických oblastech. Ale netýká se to jenom právě psychiatrie. No a je to podobný vlastně, když to tak řeknu primitivně, skoro stejný, jako když jsem byl v africké vesnici mezi lidma, co neumí prostě pořádně číst a psát, nebo základy a prostě vysvětlovali mi, že jestli mám nějakou nemoc, tak musím jít za jejich knězem a ten mi dá prostě požehnání nebo prostě nějaký jiný způsob zázračný a jenom tím se můžu vyléčit. A že jestli to nebude fungovat, tak jsem málo věřil, to by řekli scientologové taky, že jo, pokud tě auditing nevyauditoval z rakoviny, i když už si na OT stupních a vlastně už si operující tetan, no tak si dělal něco špatně. No, to je prostě jaký to typický ezošmejctví trošku, že se řekne, že vlastně to všechno dá léčit jednoduchýma alternativníma metodama, což neříkám, že nemůžou existovat, ale vždycky je podezřelý, když někdo přijde a řekne, já mám jedinou metodu, která je takhle skvělá a navíc ta moje metoda funguje na všechny nemoci. No, tak to už bychom měli být trošku ostražitý. Ale jak říkám, tohodle veřejného narrativu se scientologové trochu vzdali. Opět, scientologové si to nebudou chtít úplně přiznat, že došlo k nějaký změně postupů, ale já uvedu jako další příklad pro všechny a to je, jak se vlastně denominalizovali právě v otázce náboženství. Jo. Zmiňovali jsme, že dřív OT8 a další jako stupně zahrnovali informace typu, že Ježíš byl pedofil nebo že Hubbard se přiznával, že je antikrist a prostě jako šílenosti. Stejně v podstatě ty jejich nauky je, že opravdu v těch vymejvacích stanicích implantovacích nám implantujou představy křesťanský a jiný náboženský představy. Takže vlastně jako to ryze antikřesťanské vlastně náboženství nebo anti skoro všem náboženstvím. Ale myslím si, že za Miscavige, že částečně kvůli venku, částečně kvůli PR, ale myslím si, že částečně možná i jako z nějakých jiných důvodů, to už si usmyslete sami, prostě došlo k otupení tuhle těch aspektů. A dneska jako i v dřívejších teda brožurách, co už jsem viděl, tak jako prezentují normální scientologové, že berou i osobno, že prostě Buddha třeba nebyl jako podvodník, ale berou ho, jo, on vlastně možná přišel na nějaký sebekvírovací metody, jo. Ale to je právě otázka, nakolik tohleto je reálná víra scientologů a nakolik to prostě jenom říkají navenek, protože v těch vyšších stupních asi už to pak není jako úplně legitimní. Ale
tohle to mě neberte za slovo, je možné, že to je jinak a je těžké získat informace, protože ti lidé o tom buď nemohou mluvit, nechtějí mluvit, nebo mluví, ale lžou třeba občas. Takže to je docela složitý. No tak já doufám, že vás příběh Stevena Spielberga zaujal a děkuju všem, kteří podporují moje videa. Budu vděčný, když mě nějakým způsobem podpoříte. Můžete si vybrat nějakou sérii, o které budu natáčet. A třeba takový jako snippet na další díl, tak budeme probírat Breda Pitta a jeho vztah se Scientologií. Na rozdíl od Spielberga přímo do Scientologie vstoupil a byl tam několik let, takže to bude zajímavý. No tak jo, těšte se zase příště.